Ústecká koupaliště se snaží pokořit rekord. Pomoci tomu má také odměňování jubilejních návštěvníků. Na koupališti v Brně i na Ústecké Klíši už si svou finanční výhru odnesli lidé, kteří navršili letošní návštěvnost na číslo 10 000. Díky velkým vedrům posledních dnů se nyní koupaliště chystají zaútočit na své rekordní návštěvy. V Brně to zatím nevypadá příliš reálně, na Klíši by však rekord padnout mohl. V Brně bohužel ne. V roce 2006 tady bylo přes 35 000 návštěvníků za měsíc. K tomu nám dneska chybí skoro 20 000. Nicméně na Klíši bychom mohli překonat historický rekord z roku 2010, kdy na Klíši přišlo 19 313 návštěvníků. Na to nám chybí řádově 5000 lidí, což si myslím, že ještě dostatek dní, a to počasí nám samozřejmě nahrává. Městské služby proto budou i nadále vyhlížet své návštěvnické jubilanty. V Brně získá 20 000 návštěvník opět poukaz na služby městských služeb v hodnotě 2000 korun a navíc luxusní nafukovací lehátko. A na Klíši čeká poukaz a přenosný DVD přehrávač na návštěvníka, který pokoří rekord. Měl by mít tedy pořadové číslo 19 314. Městské služby chtějí na ústecká koupaliště přitáhnout i přespolní. Do Brna například už celá léta pravidelně jezdí lidé z Litoměřic i jiných měst. Jedinečný přírodní areál zasazený do krásného prostředí Porty Bohemiky má ale ambice oslovit i obyvatele Prahy. Návštěvníci Prahy nepochybně by byli zde spokojeni, konkrétně zde na Brně, protože to je veliký přírodní areál a díky prostorám, které zde jsou, tak jsme schopni v počtu nějaký 2-3 tisíce návštěvníků garantovat to, že tady bude ten každý náš návštěvník mít svůj klid. Ty dva bazény jsou dostatečně velké na to, aby byly schopny pokryt samozřejmě požadavky našich návštěvníků. Vzdálenost není nějak veliká, navíc samozřejmě máme zájem, aby návštěvníci z jiných měst se přišli podívat k nám do našich zařízení, třeba na Větruši.